Zdarec, Bando, já vás vítám. Dneska půjdeme armorky. Nazdar, Milane. Čus. Jsi nějaký vybavený tu? A dneska jsme byli... lockdowny. No jo, takhle. Pár se jich povedlo. A já jsem si dneska párkrát zahrál. Zdravá na Discord, tu. Já jsem koukal. Jsem měl nůž a 350 tisíc, tyjo, jsem si odnesl domů, tyjo. No, tam si teda... Jdeme rovnou armorky, nebo ne? Já jsem se... Musíš nejdřív zahřát. Musíš se zahřát, pak půjdeme armorky. Obyčejnější gany, okej. Okay. Průpru s nožíčkem. Jo, ještě hůř, jo. Uvidíme, co dokážeme vytáhnout. No, vypadá to, že na armorky asi půjdeme jenom dva, tyjo. Zbytek asi nedorazí. Jo, takže ty nechceš ty úplně na lehko, jo? No to jsem měl z předchozí, jako to mi zůstalo vestička, helma, batůžek, vesta, ještě tady mám smokový granát a molotov, jako tam to, buď o to přijdu nebo ne, to je tak to minimum. Jsem hrál chvilku s Johnnym. Tak nás tam pak vyklepl jeden týpek, který říkám, ty vole, já zrovna u sebe dvě M16, ne? Jo, šest zásobníků. Já jsem musel několikrát za sebou, jsem buď chcípnul. A nebo jsem někomu odnášel věci. No. Ale několikrát jsem si odnesl něco sám, že jo? A teď si prostě hrajou na to, že kdo zabije prostě někoho, tak si ho, tak z něj má ty věci, ne? No jo. Teď prostě ten týpek se nekoukl, že ho nezabil on, ale vybíralo a říká, no to jsem vybral já, tak já jsem mu sebral optiku, ne? Říká, dobrý, tak si nech, my jsme pronesli věci. A uzval se druhý bounty, vole, a ten říká, to je moje zabití, koukni se na čípek. A koukni se na čípek a fakt byli ho. No. Ne, tak promiň. No, ty vole, tak jo, no, tak vám to nechá. A říkám, vole, kvůli tomu, abych někomu odnesl ganu, protože jsem mu ji nechal odníst, a vyhodil si ji, tak já jsem musel vyhodit dva mosiny. Tak buď ticho. To se vidět, ty vole, úplně. Co, Milane, ty jsi nějak vyrostl, pičo. No, tu fotku, jak jsem tam dával, s tím lutem, ne, tak já jsem měl nůž a objevil jsem se u toho grind centra, ne? A tam jsem viděl, že už je tam tým, tam se střílilo, ne? Tak já jsem se tam zabil jednoho skava, vzal jsem si brokovnici a běžím, že půjdu na stable. A proti mě hráč, ne, s pistolí, jenom. Tak jsme se tam přestřelili, mám pistoli a brokovnici, ne? Tak jsem pak ustřílil nakonec, no. Jsem mu sebral pistol a šel jsem. No a pak už to bude lepší a lepší, no. No, my jsme to měli včera dobrý, jsme dva. Ale dneska budeme umírat na armorkách. No, tak armorkách to je jasný, to bude umírat. Jo, a hlavně mě přijde jídlo, jo. Jsem si objednal jídlo. No, tak asi kolik mě. Tak armorky budeme hrát, až ti přijde jídlo. Po jídle. Nechci zrovna jako v tom největším zápalu bojit. A, paráda. Oba dva jdeme na nože. Máš už nějakou ganu? Máš, tady vůbec nikdo není tu. Slyším někoho běžet. Jo, máš ho tam dole. Rokovnici. Běží za mnou. Jsem mrtvej.
Devatenáctka z Brooksonu. Může po tobě. Kurva! Já jsem si, že k němu doběhnu, ty vole. Tak jdem za skrytí. Takže už po něm. Není to on. Tady mě nikdo navštívil, víš? To on tě nikdo navštívil, jo? Hráč. Kde ho máš? Laskav hráč. Neobyčejný, ale... Ono tady sejmul, protože on má mosinku, že jo? Kde někdo mi tady běhá, nejenom ty. Jsem, jo? Jo, tady na p... No ty vole, tak jako... Chtěl by nábe do gigla, ty vole, a... Někdo třílí. To bylo stable už, no. Jo, na stable, uzina. Něco toho stylu. Něco ti tady chodí? Au. Počkej, je tady u mě, je tady. Co se tady válíš, ty vole, stávej, kurva. Ničo. Ale rychle, ať nezhebnu. Máš tohle, tady máš tohle a já vezmu tu malou. Můžeš. Někoho slyším na venku. Aha, ono mě to opravilo 100%. Třeba jsem ani vylečit, okej. Okay. Tak si tu lékárničku ne. Já jde nemám kam dát, ale. Aha, okej. Okay. Můžeme jít, no. Mhm. Nebo. Pičo tady, kurva, co se lek. Odběhl. Co se říká, to mi kol slyším. Utíká, utíká. No, nevidím. Au. Odkud? Od... ty vole, od... ty pičo. Jo jo, tam, tam doč. Je tam. Tak. On šel ven, on to obešel, ten barák. Ten granát hodil jenom na to, aby jsme si ho hned nevšimali. Ne, to jsem udělal já, ten granát. Já ty? Okay. Pojď, nemá kam utíct. Mám oheň. Dobrý. Už ho dělal. Výjebko. Ty vole, 16 level, jo. A 29. Dobrý, takže kluky vyhodíme jako nám na dů. A... Jsem zpátky, takže máme teammatey, jo? No, se na to podívej. Dokot, Alec. No, ale 16. Aha, tak to budu. Já doufám, že to není nový účet. Že to je druhý účet. Takový, doufám, že to je jakoby... Oh my god, nope. Aha, nevím ani kde jsme, já nevím kam mám jít, takže...
Jo, ale před sebou vidím exit, tak je to dobrý. Tady máme dva exity u nás, jo? Jo, my jsme ve spodním patře. Ta samozřejmě nekoukal, jaký máme čas, jo. 18 minut ještě. A my jsme tam dole, my musíme hlídat. Musíme to tady vyčistit a pak hlídat ty dvě schodiště, aby nám nesešli dolů. A v konečném čase vyběhnu do končí. Já mám kanister. Tady. Wow, granát. Už mi tady lítají granáty. Tam někdo hází granáty, jo? Ale zelený tam je, nahoře. A je mrtvej. OK, tak hlídej tam. Já byl hlídat tady, ale vypadá to, že jdou přes tebe. Měl jít přeze mě. No, dneska mám pink rotor. Jako hekaj ta nohře, no. Nedal se zadarmo. Mhm. Nasrnej, že kempujme. Vyběhávaj ti. O, už jsem na schodišti. Teď nevím, jestli je dole. Okay. Druhá ruka. Hodím mu tam. Je mrtvej. Teda musím měl by být. Jo, leží. Okay. Co druhá strana? Nešel nikdo. Píkniš teď tady. My zboje mám taky tři prdele. A... Zase? Ne. Musíme se rychle hnout. Proč? Tady nechceš být dlouho. Jo, my jsme tady. Už vím, kde jsme. Ale zběhl dolů asi. Jsou tady lidi dole. Otevírají se. Je dole. Já jsem čekal, až vyjde. Z druhé strany. Okay.
Ty jsi tady schovaný. Jo, ty vole, oni mě najebali. To teď nevím, jestli to byl scav, ty vole, nebo jestli to byl hráč, ty. No právě. Ale asi skavy, protože to má Scar L. Ale ten safe už otevřel někdo. Je teď třeba nás začnou zajímat, pozor. Opa. To tam je safe, o který oni jakoby, u kterého musí čekat 60 sekund. Je dobře, že jsme tady dole a že už nemusíme bojovat o to. Ten bršek, ale stejně. Já mám ten velký zásobník, už mám píči, ty vole, a já už mám jenom 32 nábojů. Kurva. To jsem s těma nábojema nevymyslel, vole, že jsem ty zlatý by to. Co potřebuji vylečit? Nebo zašít? Musí přežít díl než ten druhej, vole. Ten druhej Číchaňo. Bože, ta tvoje azijština. Chichao. Chichao. Ty je tě opraví. To se odkud jsme. I am Czech Republic. Nice. Oh my god, oh my god. Jo, taky mluvím jistě. No tak já nechci, nechci můžu jako první, ty. Aj. To taky pro munici, tak já jdu na další stanoviště s municí, bala. Hodně rychle uběhanej, to není dobrý. Tak já jsem našel za to munici 9.19 a dumky 9.19. Zrovna náboj, který používám, jo? A jak mám dost. To byl jen puls, ty vole, za pětku. Mini 30kový zásobník. Plný hovadiny tady jsou. Tam jsem se přesunul na tý stable, no. Teď hlavně jsem zvědav, kde, jestli na stablech nebo na motoru bude elitní. Bude stable? Yeah. Yes, bro, yes, not. Jo. Ale je mag, ty vole, úplně hodně. Ten loot dneska bude stát za hovno. Teď to bude stát za hovno, vole. Když vidím, co mi padá v loot, tak to bude stát za dvě. To si děláš srandu, to si děláš srandu, co to je? Ty pičo, vole! Nemáš tam lva, že ne? Ne, mám tady hydraulický ten za 190 tisíc, ty vole. Go on. Is tips inside? Tak pokud on slyšel stepy, tak já jsem ty stepy neslyšel. A to tím, že já mám... Je za náma? Jsme venku, vy jste vevnitř, jsme ještě venku. Já jsem ze strany u stable, ale nevidím tady žádný pohyb. Vidím jednoho. Za traktorem utíká k
floutku a... Čo, není mrtvej, jo? Skap? Je. Je skap. Za to nemůžu přeskočit. Pozor, tam je tam na ten skap, který jsem zranil. No, úplný hovno. Ještě tady nějaký je. Jasně, já slyším. Běhamera. Penku, dobrý. Info. Bědně úplný hovno. Běhamera běhá nahoře. Ano, kamera. Za tebou. Jo, už je v hauzu, tam chodit nebudu. Já nemám klíč, ty. Vlastně 939 taky ne. Viper down. Já jsem ho teď sundal. Bylo za 50 000 lidí, jo, to si dělají srandu, ne? 2-7. Jo, to je nás někdo vají, no. A mise. Haha, tady kousek od nás. Tam nejdu. Nechce se ti, jo. Ten chodí mezi Bridge Factor a Loading Areou, a je to ten kapitán s tím týmem, co má to 70 tisícový rádio. Jo. To není označený jako zlatý, je to nic moc lůž. A jistíš tam hodně nábojů. No střeje z toho nebo ne? Jo, tady byly dva. Dokonce jo, to slyšel jen jednoho. Careful in my mark. I think it's player. Okay. People inside. In motel. More sound. Yeah. Over it. Say tam oči, vole. Kde jsou? Nevím, jestli jsou nahoře, ale jsou tady vevnitř. Tam byly dvojkový bandáže. Jdeme nahoru, tam vždycky vyběhává nepřítel. Už jsou v kuchynce. V kuchynce jste? Jo, když jste dolů, jo? A tady je mrtvej. Do sklepa je mrtvej. To píše za 65 film. Možná jste na druhou stranou nahoru. Přes vás. Tak. Jsou ve sklepě. Hodili jsem plyn, otevřeli dveře, hodili jsem plyn. Jsou dole ve sklepě. Aspoň jeden nebo dva, teď se nejsem jistý. Ty jsi tam sám? Jo, jsem. Šel nahoru za náma. Shot in the stable. Běžel tam tuď. Šel tam tuď a pojď za náma nahoru.
Běžím. Máš místo v kejsce? No nemám, co tam dal. Ten hydraulický, ten mi zabral 6 míst. To je za kolik? Za 190. Aha. A ten film je jenom za 65. No, já bych si říkal za ten film, no, ten za 65. Fabi. Já na tebe. In position. You listen, down.